Vítám vás u dnešní jógy, která bude jemná a přitom plynulá a v tomto krásném prostředí lesa také příjemně relaxační. Začněte v tureckém sedu, zavřete si oči a zhluboka se nadechněte a vydechněte. Nemyslete na nic, jen se zaposlouchejte do zvuku lesa a nalaďte se na své tělo. Začněte uvolňovat hlavu pomalými kroužky na jednu stranu a na druhou. Zastavte. Protáhněte paže nahoru. Propleťte prsty a protáhněte se na jednu stranu. A na druhou. A ještě jednou. Nádech na střed, výdech do protažení. Nádech nahoru a výdech do protažení. Tak, zpět na střed, uvolněte paže a rovnou rotace. Jedna dlaň je na koleni a druhou můžete protáhnout dozadu. Tak, na druhou stranu dlaň na koleno a druhá paže dozadu. Obě dlaně jdou na kolena a vyhrbíme se hrudník jde do sebe. S nádechem naopak prohneme a výdech hrudník do sebe. Nádech prohneme. Tak přejdeme do pozice kočky. Rozpohybujeme a uvolníme v ní páteř. S nádechem se prohneme v zádech, protáhneme a s výdechem naopak vyhrbíme. Nádech prohneme, výdech vyhrbíme. Nádech naposledy prohybáme a výdech krásně zakulatíme. Zůstaneme v tom vyhrbení a jenom třikrát předeseme váhu dozadu. Jako bychom chtěli dosednout na paty, ale skutečně nedosedneme. Tak, srovnáme na střed. Protáhneme pravou nohu dozadu a levou ruku. Zpevníme břicho, vtáhneme ho do sebe a jen pevně držíme tuto pozici. Tak, položíme dlaň na zem, nohu na zem a vyměníme. Levá nahoru do protažení a pravá ruka také krásně podél ucha jde dopředu, přitom ale uvolněná a položíme zpět na zem. Tak přes skřížené kotníky dojdeme zpět do sedu a protáhneme levou nohu od sebe do dálky. Vyrovnáme hrudník, namíříme ho dopředu, druhou ruku můžeme dát v bok. Pomaličku se přitahujeme k chodidlu. Stačí jenom kousek, necháme opřený loket a takhle pohodlně si můžete opřít hlavu do dlaně. Hezky se uvolněte a pokud chcete, můžete protáhnout druhou paži směrem dozadu za sebe. Zhluboka dýchejte. A pak vracíme zpět a stáčíme hrudník proti propnuté noze. A aniž bychom se snažili nějak daleko protáhnout, jen se uvolněte nad vaším kolenem. Povolte čelo
a vracíme zpět. Vyměníme nohy nahoře. Jedna do protažení, druhá ke středu těla. A pomaličku se přisouváme a až vám vznikne prostor se pohodlně opřít loktem, tak to udělejte. Vložte hlavu do dlaně. A pokud chcete jít ještě dál, protáhněte druhou paži směrem za hlavu. Tak, stáčíme hrudník směrem k noze, směrem ke stehni a uvolníme proti němu hlavu dolů. Vracíme na střed. Vrátíme se zpět do pozice kočky. Prsty u nohou dovnitř, dlaně můžeme dát malinko dopředu, abychom měli dobrou výchozí pozici pro střechu. Zvedneme kolena a přejdeme do střechy, ale s pokrčenými koleny a zpět do kočky. A ještě jednou výdech, střecha s pokrčenými koleny, zpátky kočka a naposledy zvedneme, chvilinku zůstaneme, zkusíme jednu nohu propnout a druhou a ještě jednou. Tak a pokládáme kolena na zem. Zvedneme pravou nohu dozadu a uděláme krok dopředu mezi dlaň. Pomalinku posouváme chodidlo víc dopředu. Levou nohu naopak víc a víc dozadu. Zvedneme se, opřeme o koleno, to bychom měli mít přímo nad kotníkem, nemělo by ho předbíhat. Zkoušíme uvolnit pánev a nechat ji klesnout níž a níž. Zkuste se pomalu té pozici poddávat, víc a víc se v ní uvolňovat. Potom opřeme dlaně o zem, vrátíme zpět. Levá noha nahoru, dlouhý krok dopředu. Posuneme chodidlo víc a víc dopředu až ke kraji podložky. Zvedneme se a klesáme pánví. S tím souvisí také příjemný hrudní záklon, do kterého se přirozeně dostáváme. Tak, dlaně na zem. Odkročíme kočka, prsty u nohou dovnitř a nám již známá střecha s pokrčenými koleny. Když můžeme pomaličku zkoušet, propínat nohy jednu po druhé anebo se rozhýbat v bocích. A pak za pomocí několika kroků dojdeme dopředu k dlaním. Tam pokrčte kolena. Uvolněte záda, vyvěste hlavu, spojte předloktí a zvedáme pomalu nahoru do stoje. Široký nádech, pohled nahoru, výdech, modlitba. Nádech a výdech, paže do strany, rovný předklon. Hluboký uvolněte a odkročte pravá noha dozadu a přidáme k ní i levou. Stojíme v pevném prknu, ale v zápětí dáme kolena na zem a zkusíme přes tricepsový klik s lokty u těla pokládat hrudník k zemi a přesunout se do poloviční kobry. Rozložte si předloktí na zemi. Potom zpátky dlaně pod ramena a pozice střechy. Uvolněte hlavu. A dva dlouhé kroky pravá, levá, dopředu. Pomalu nahoru do stoje. A široký nádech. A výdech. Modlitba. Nádech a výdech ze široka s rovnými zády,
dolů do hlubokého předklonu. Odkročte levá, srovnejte se, poté přidejte pravou. Kolena na zem. S lokty u těla klesáme hrudníkem dolů. Přesuneme se do poloviční kobry. Dlaně pod ramena. Zvedáme se opatrně do střechy. Nádech. Výdech. Levá, pravá, dva dlouhé kroky dopředu. Uvolněte. Zvedáme pomaličku nahoru do stoje. Modlitba. Připravíme pravou nohu a odkročíme s ní dozadu do bojovníka jedna. Zkontrolujeme pozici chodidel. Prsty pravého chodidla míří mírně do strany, levé koleno je pokrčené. Páže nahoru. Mohutný, hluboký nádech a výdech. Stáčíme se do bojovníka dva. Tak, přeneseme váhu trošku víc do levého chodidla a zpátky na střed. A zkusíme propínat přední nohu a pokrčit. Propnout a pokrčit. Ještě jednou pohrávejte si s váhou. Tak, stočíme obě dvě paže dopředu. Jsme na špičce zadní nohy. Modlitba. Tak, zase třikrát zapérujeme, jako kdybychom si chtěli připravit k přenesení váhy dopředu a k přistoupení zase do pozice hory. Tak, připravíme levá noha, zpevníme celé tělo a odkročíme dozadu do bojovníka jedna. Opět kontrola chodidel a paže nahoru. Nádech. A výdech. Tak. Změna bojovník 2. Zase si pohráváme s těžištěm. A propneme přední nohu a pokrčíme. A propneme a pokrčíme. A naposledy pokrčíme a stáčíme paže dopředu, jsme na špičce zadní nohy, modlitba. A zase třikrát zapérujeme a přeneseme naposledy váhu dopředu, odkročíme a chodidla na zem. Široký nádech, hrudní záklon. Výdech, modlitba a rolujeme obratel po obratli. Dolů. Uvolněný, hluboký předklon. Odkročíme dozadu do kočky. Skřížíme vzadu kotníky a dostaneme se přes ně do sedu. Pomaličku se přesuneme už do lehu na podložku, tak si udělejte prostor za sebou a pohodlně se položíme na záda. Rozprostřete je krásně na zem ze široka. Pravou nohu pokrčte, přitáhněte k hrudníku. A zkusíme ji jako kyvadlo vést zprava doleva. Nejprve takové malé pohyby a postupně je zvětšujeme. Zvětšujeme rozsah do každé strany. Tak. Až naposledy úplně přetočíme nohu na levou stranu. Přitahujeme ji směrem k zemi. Pravá ruka do pozice svícnu, pokrčená v lokti. A jen si užívejte rotaci páteře. Zhluboka dýchejte do hrudníku.
A potom pomalu vraťte zpět. Vyměňte nohy. Levá je pokrčená, přitažená k hrudníku. A opět za pomocí paží ji vedeme ze strany na stranu. Zvětšujeme rozsah. Až ji úplně přetočíme směrem na pravou stranu. Koleno se přibližuje k zemi, nutně nemusí být položené až na zemi. Jděte si jen do takového rozsahu, jaký vám bude příjemný a který vám zároveň přinese příjemné protažení a rotaci. Vraťte zpět, přitáhněte obě dvě kolena k hrudníku a pak položíme natažené nohy na zemi. Pohodlně ze široka od sebe. Stejně tak paže jsou protažené podél těla směrem dolů. Dlaněmi vzhůru. Zavřete si oči. Ještě jednou se zhluboka nadechněte. A vydechněte. A od této doby se snažte váš dech už jen zpomalovat, zjemňovat, neklást na něj už tak velký důraz, jen ho nechat volně plout. Až budete chtít, tak se pomaličku otočte na bok, klidně na něm ještě chvíli zůstaňte. Potom se přesuňte do sedu. A já vám děkuji za cvičení a přeji vám krásný den.